doufám, že rychle šipy trénovali a dlouhé bylo dohoněný. Přiznejme, bez takového správného, pořádného tréninku nemůže správné mužstvo podat ten nejlepší sportovní výkon, ani to fotbalové. A tak si pojďme připomenout vznik fotbalového klubu. Cesta, kterou se do českých zemí dostala hra fotbal, není sice známá, ale traduje se, že roku 1887 přivezl fyziolog Herring ze svých cest anglického asistenta, který zasvěcoval studenty na Albertově do tajů této hry. Z doložených dokumentů pak můžeme vyčíst, že fotbalové kluby vznikaly na území Čech v tehdejším Rakousku-Uhersku již na konci 19. století. Ve výčtu faktu o Kopané bych mohl ještě dlouze povídat, ale my jsme si pro dnešní večer připravili svůj vlastní fotbalový klub. Takže fotbalové mužstvo nástup, trénink začíná! Co byl sám,
bude se z nich užít sám. Měl by si říct už dost. Se chvíli tiše a pak hledej spíše, kde ve všence píše, že ze sportovců ke spolku dobrovolných hasičů to byl i je opravdu jen kousek. A že jste viděli rázem spolek čarodějnic, proč ne? Vždyť jste diváky akademie, která je plná zvratů, fantazie a kreativnosti našich žáků. A tohle všechno nás dovedlo k myšlence vytvořit si kroužek společenských her. I'm gonna go get some.
kulturní, jakým je koncertní sál. Divadlo není daleko ke zpěvu a jeho interpretu. Je určitě každému z vás známé, že zpěvák má svou kapelu, fanoušky, faninky a tak vznikají fankluby. Naše pozvání zpěváci přijali a já pevně věřím, že rozespívají celý sál. Tchau.